Ahoj děti! Dnes probíráme stranu nadepsanou A, prázdný kruh, a dostali jsme se již ke druhému cvičení. Tak se na něj podíváme a nejdříve společně přečteme, co? Zadání. Tak pojďme na to. Vypravuj, vybírej. Když si prohlížím tohleto cvičení, no, vypravuj. Ono by se to dalo přečíst i třeba říkej. Tak to zkusíme ještě jednou přečíst. Říkej, vybírej. Tak říkejte, jak byste pojmenovali jednotlivé obrázky. Jak pojmenujete obrázek, ke kterému směřuje modrá šipka? Mhm, děkuji. Aktovka. Jak pojmenujete obrázek, ke kterému směřuje červená šípka? Autobus. A teď jsem zvědavý. Zelená šípka směřuje kam? K jakému obrázku? Aha. Ano, slyším to tam také. Dobře, Angrešt. A nyní žlutá šipka. Jo, ta směřuje k obrázku, na kterém je namalovaný pes. Takže ještě jednou zopakuji po vás. Aktovka, autobus, angrešt, pes. Takže to jsme splnili první část toho úkolu. Řekli jsme, co je na obrázcích. No a teďka máme vybírat. Vybírat, vybírat. Jak, podle čeho máme vybírat? Jo, to se dozvíme tady v prostředku. Tady je na začátku A, to znamená na začátku slova. To slovo je znázorněno tou čárkou. Takže všechna slova, která začínají na A, označíme křížkem. Tak. Aktovka. Slyšíte na začátku slova aktovka A? Že ano? Tak, dobře, dělám tam křížek. Jdeme dál. Autobus. Je tam A na začátku? Jo, je tam. Angrešt. Výborně, tak tam je také. Pes. Pes. Že ne, tak tam dělat křížek nebudeme. Ale pozor, tam se na mě někdo směje. On. Totiž dal tomu psovi jméno. Pro něj to není jenom pes, ale je to alík. Takže pokud jste tomu Pejskovi dali jméno, alík, azor nebo podobně, tak si tam ten křížek klidně můžete dát, protože na začátku toho vašeho slova. To A je. Takže co jsme se dneska naučili? Další slova, kde je na začátku A. Ale já si myslím, že vy těch slov znáte daleko víc. Zkuste paní učitelce, mamince, tatínkovi nebo někomu dalšímu říct další slova, která začínají na A.